Já jsem Medojet a tohle jsou moje streamy. No co, poslední díl, ty jo? Splnil tvá očekávání, moje docela, jo? Jo, dobrý. Jako on jo, problém, s, okay. Nebo takhle, jako ono, to bylo skvělý, ale prostě... ten díl jako sám o sobě byl prostě dobrý, ale v kontextu té adaptace a toho, jak to prostě je, tak jako... Je to fajn. Prostě líbilo se mi to, ale asi už to nepotřebuji nikdy vidět znovu ten seriál. Jako to hlavní tam fungovalo dobře a tak, no. Plus tu nemocnici udělali strašně dobře. Se mi líbilo, jak to bylo provedený, natočený. Jo. To bylo hodně fajn. Akorát prostě mně přijde, že občas tam dávali změny, které nějak úplně nepromýšleli nějak víc. Jako přijde mi prostě strašně zvláštní, že vlastně oni na jednu stranu se snaží udělat takového jako zranitelnějšího Joela a takového toho. Ale pak jako ve finále má teda fungovat úplně stejně jako ten Joel ze hry. A je to, působí to tak trošku zvláštně a nesourodě, stejně tak jako, že Joel jako postava byl takovej... Prostě tam šlo vždycky vidět, že když se stalo něco špatného nebo nějaký trauma, tak on to v sobě pohřbil a prostě to nedával najevo. A první emoci, kdy pořádně nějak projevil, bylo až v té hádce s Ellie, zatímco tady to prostě už ukazuje celou dobu nějak, akorát jako, když to třeba Ellie nevnímá, nebo když je někde bokem, nebo když si povídá s Tomem. A nevím, no, přijde mi, že to potom ubírá nějakým těm jiným scénám zas, no. A když jsem přemýšlel ještě jako, že ty věci, co přidali, jsou fajn nějaký, tak jako bych neřekl, že něco z toho, cokoliv, co přidali, je nějakým svým způsobem vlastním ikonický, že by to něco extra dodalo za tomu seriálu. Jako ten třetí díl bude určitě svým způsobem jako jo, ikonický. Jako ten, jo, no. Ale tak to je takový minifilm sám v sobě zavřený. Jo, no. To jako nesouvisí s ničím a ten třetí díl si můžeš pustit klidně sám za sebe, no. A to jsi ty hry našli ten lék, nebo ne? Ne. A ty si teda nepamatuješ fakt docela brutální věc, Romane. Ale okej. Okay. Jako mně přijde, že oni totiž... Jo, no, jako... Na jednu stranu je fajn, že díky tomu, jak je ten seriál kratší oproti té hře, tak člověk má víc... A oni teda na to i docela tlačili v posledním dílu. Tak máš tak nějak víc na paměti tu Sáru, tu jeho dceru, že jo? Záleží, že tady, jak jsi se na to díval týdně, tak vlastně tam máš ten rozestup 9 týdnů, zatímco u hry to můžeš klidně sjet jako najednou, ale zase na druhou stranu ten seriál si teďka taky už můžeš pustit najednou, takže potom záleží asi, v jakým pořadí to skonzumuješ. No. Jo, no. Jako, to bych řekl, že je takový malej problém. Asi jako malej problém s tím Left Behind, jako takovým, jak je zakomponovaný tady. Jako součást děje, tak když se na to díváš týdně, tak ti to tak trošku rozbije tu flow, zatímco když si to dáš jako bingeneš to najednou, třeba ty 4 poslední díly, tak jsi v pohodě. Left Behind je v tomhle takový... Já nevím, jestli to měli filmovat, ale zároveň ono se to asi hodí kvůli té druhé sérii, že jo? Jo, jako... taky se to hodí, no. Spíš to podle mě měli udělat kratší, no, údernější. Tam jak strávíš prostě 2 epizody takhle před koncem bez toho vztahu Joela a Ellie, tak je to takové trošku naprd. Jo, no. Je pravda, že já z toho seriálu víc než jako chuť kouknout se na to třeba znovu, abych mohl vidět všechny jemné niance a tak dál, tak mám chuť si spíš zahrát tu hru, no. Hmm. A to mě ani, a to i vím, že ten gameplay mě tam ani nějak moc jako netankuje, ale zároveň jako prostě je to obsáhlejší a je tam jako ta jiná verze, že jo, toho příběhu, která minimálně, jo, no, ten vztah je tam na konci prodaný líp, no. A tady to taky začíná tím flashbackem a prostě ta epizoda má jenom 40 minut, 45 minut a je to takový, jestli ne, že by to nefungovalo, ono to funguje fakt dobře, ale je to vždycky takový jako, mohlo by se to vydojit víc prostě, kdyby to... Určitě no, ale mně přijde, že jako oni až moc podle mě si řekli, ty vole, to seriálová adaptace, tady musíme dávat prostě flashback a jiný úhel pohledu pomalu do každé epizody a prostě někdy mi přijde, že to tam je navíc. Nemůžu si pomoct z toho dojmu.
Jo, no. Mě docela mrzí, že nezachovali ty 10-15 minutový flashbacky úplně před tu pandemii o nějakých jednání těch států a tyhle ty věci. Jakože klidně, to bylo no. V těch prvních dvou dílech a hezky to budovalo ten svět. A bylo to něco, co jsem si i říkal jako, jo, a to prostě i když si člověk třeba zahraje tu hru, tak dostane aspoň chuť si znovu pustit tadyhle ty věci sami o sobě. Jakože extra info. Vlastně máš... Ale jako třeba ta první polovina toho Last of Us seriálu jako taková byla prostě strašně zajímavá, dobrá adaptace, no, jak se tam ty první tři díly snažili udělat vlastní pointy, trošku to tam jako vzít trošku z jiného úhlu, ale přijde mi, že ke konci se rozhodli už prostě, že pojedou po těch stejných kolejích, nebudou tam nic změnit, nic extra domýšlet, přetvařovat a spíš jenom ubrali věci ze hry a přijde mi, že trošku méně strávíš času s tou Ellie a Joelem jako celkově, protože tam nemáš ani ty bitky nebo souboje, nemáš tam ani takový ty puzzle solving dohromady, jako třeba když tady zmíní Ellie, že neumí plavat, ale vlastně to je jenom taký pomrknutí na hry, ale reálně ta informace není nějak podstatná pro celý ten seriál. Jo, no. Mě to jako celkově ze seriálu já mám fakt dobrý pocit. Je to vynikající seriál, který stojí prostě sám za sebe, nemusíš znát tu hru a je to fakt jako dobrý. Jo. Ale ta hra je prostě jedna z nejvíc do nebe vynášených her, co kdy vznikly, že jo. Tak je potom těžký, jakože ten seriál podle mě nemá jako takovouhle kvalitu, že by to prostě bylo pro lidi, co tu hru neznají, jako ta nejlepší věc na světě, že by byl běžně v top tenech nejlepších seriálů všech dob, to myslím, že se jako úplně nestane, no. Ne, no. A to je prostě, jo, no, to je takový to, takový ten problém, no, že když adaptuješ něco, co je až tak strašně skvělý, tak potom, i když ta adaptace je jako skvělá, tak to pořád vlastně tak trochu působí, že to není dost, že jo. Jo, no, jako tady, nebo spíš tady máš pocit, že prostě vycházíš docela dost silného materiálu, takže jako udělat z toho nadprůměrný seriál na jednu stranu prostě nepůsobí tak jako těžký úkol a tím jako nechci zase ubírat kredibilitu těch lidí, co se na tom podíleli nebo něco podobného, ale je to takový, že jako už vychází z něčeho, co víceméně má strukturu pro seriál. Jo, no. Protože i to Last of Us je rozdělený do takových kapitol. Takže potom, pokud to není úplně top notch, tak samozřejmě jako třeba fanoušek budeš lehce nespokojený. Přesto je to jako kvalitní seriál, který bych určitě doporučil všem, obzvláště jako lidem, co vůbec neznají hry, nehrajou hry, v životě hrát hry nebudou. Ostatním lidem, co třeba hrají hry, ale nikdy to nehráli, tak teďka to vyšlo, že na to PC, tak bych doporučil prostě si to prvně zahrát na tom PC. Radši než ten seriál, no, protože mi přijde, že tam to do sebe líp zapadá, líp to tam funguje v tom nějakým aj komornějším váku prostě těch dvou charakterů. Ale jako je to skvělý seriál, dobře provedený, ale neřekl bych, že je to prostě ultimátní adaptace té hry, no. Jo, jo. Třeba na konci, v tom posledním dílu, že jo, byla ta scéna s tím boostem a žebříkem a Ellie běží a tohle, že jo. Což je, mně přijde, že oni se fakt reálně snažili spoustu těch herních mechanik aspoň trošku dát do toho seriálu, jakože tady máme scénu, kdy si Joel opravuje botu i zelepou, hádám, bylo jako nějaký crafting, aspoň tak nějak v pořádku. No. A do toho si tam měl i tady nějaký ty boosty a nějaký takový to, tam můžeš prolézt jenom ty, že jo. Ale to, že se úplně vyjebali na ten stealth, je pro mě docela záhada. Jo, no, jako to je třeba jeden z těch aspektů, co k tomu fakt chybí, jako a jak se říká, že jako ta adaptace by hlavně měla zachytit nějak tu duši, což jako na jednu stranu mě přijde trošku zvláštní, když lidi jsou jako mega nasraní, že jako tam není vůbec akce, úplně takový akční nářez, úplně jako nikdy jsem Last of Us vyloženě neviděl jako akční nářez a je bylo logicky, že těch střetnutí tady bude určitě mnohem míň a je to hlavně příběh o těch postavách a o tom vztahu a o tom, o té lásce v té apokalypse a dalších věcech, ale jako tady je ten druhý extrém, kdy prostě to vůbec nezachycuje tenhle aspekt té hry, který je docela podstatný, že jo, ta gameplayová část.
Takže to je takový podivný, no. Trošku. Jo, no. Je to zvláštní, no. Protože já nechápu, jako, že ty jsi měl toho geniálního komentátora, co ti tam někam napsal, že úplně jestli tam nebude crafting, tak to není vůbec stejný. A to mě přijde, že na to bych se úplně vysl, jako. Jo, jo. Ale to, ten nedostatek těch zdrojů taky nebyl moc zachycený. Jako, mi no, přišlo, vždycky měl jako zbraň, vždycky měl náboje, prostě v tom nikdy nebyl jako problém. A i ta hrůza z těch jako zombíků, houbáků byla taková jako malá, no. Neměl prostě člověk pocit, že jsou všude, že se můžou objevit kdykoliv a tak. A často si měl prostě dojem, jako když šli přes tu Ameriku celou, že jo, tak to bylo jako vlastně v 90% míst jsou problém lidi, tím houbám se dá vlastně docela jednoduše vyhnout, prostě jenom když vidíš podhoubí, tak odejdeš a bylo to takový jako Jo, no. A zároveň, jako ono v té hře třeba spoustu toho, v té hře spoustu, jak se to jmenuje, jo, se těch sekcí šlo prostě vyřešit normálně akčně a většina lidí to asi tak udělala, nebo spousta z nich, no, ale jasný. Aspoň si se třeba zkusil plížit, že jo, to je klasická stealth hra, kdy prostě zkusím se plížit, posunu to a pak všechny zabiju, že jo. Jo, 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 právě, a že tam není ten aspekt, nebo prostě tam často šlo jenom o to se proplížit okolo těch lidí nebo zombíků a mohl to vyloženě, jako nemusel z nikoho ani zabít v některých těch sekcích a jenom se proplížit a jenom to, kdybys tam dal prostě na 2 minuty nějaký, jako o, tam jsou, musíme to obejít nebo něco, tak bys to strašně oživil a on je trošku problém potom, že zaprvé ti ten svět nepřijde tak nebezpečný, takže když tam má na konci Marlin ten proslov o tom, jakože jak jste to sakra prostě přežili a tady takovou cestu přes Ameriku, lidi to úplně šílený, tak jako zpětně si tak řekneš, no, to vlastně celkem v pohodě až na jedno město, no a potom tam i na jedný kanibali, tak jako celkem chill. A jo, no. Potom máš ten druhý problém, že vlastně od toho 5. dílu, kde se tam na konci vyrojí jako horda těch nakažených, což ale taky je takový, že celý to město je celou dobu v pohodě a najednou se tam teda objeví horda nakažených, tak vlastně tam pořádně nemáš žádný nakažený, ale na konci tam řešíš nějaký dilema okolo léku a tady toho a vlastně to působí jako, o, to není takový problém, tak to tady jenom vypálíš někde ty houby, tady vystřílíš pár těch zombíků a vlastně svět je celkem v pohodě, ne? Jo, no. Tam na jednu stranu i vidíš většinu těch dílů, nebo třeba v tom 5. konkrétně, že celá tady nějaká organizace jako víceméně nearmádní, ne až tak profesionální, je dokázala prostě zavřít někam pod zem a úplně, víš co, jako. Jo, jo, prostě nahnali jsme to, do toho město je čistý v pohodě, nejsou tady žádní nakažení. Jo, no. A jako tam dávalo smysl, že se ukázalo jako najednou, že jo, když byli pod zemí a tam ten, prostě se to tam probořilo, že jo, takže to jako, ale jo, no, ta hrůza z toho, že ty zombie tam jsou, to tu jako není. To je jak můj dračák, že jo, kde jako ty zombíky taky vůbec neřeší ten 90% často. Vždycky se já se jenom zeptám, půjdete potichu a vy ano. A je to, že jo. A tady mi to právě přišlo víceméně jako strašně stejný v tom seriálu, no. Jakože, no, tak tady to obejdem, jo, tak tady půjdem potichu a dobrý, že jo. A o to víc mě to že v tom druhém dílu, kde z toho reálně bylo nějaký drama prostě a nějaká trošku stealth, který se podělal a pak z toho byl souboj, tak to mi prostě přišlo jako, až doteď mi to přijde jako nejsilnější epizoda toho seriálu, nebo jako epizoda, která nejvíc ukazuje, o čem je ta hra jako taková prostě. Jasno, a jako i když pominu to, že to nevykresluje tyhle věci, tak ono prostě svým způsobem to se dá dobře využít pro nějaké budování těch vztahů a věcí a posílení těch vztahů, no, jako přijde mi, že to dělá strašně hodně, když spolu lidi prožívají tady ty akční jako momenty. Když se podívat jako na Mad Max s Bysilou cestu, když tam jenom s Furiozou musí spolupracovat, aby unikli těm nájezdníkům a tak. Tak to taky no, prostě najednou úplně vnímáš jinak ten jejich vztah. A prostě ta cesta potom působí tak zkráceně, protože když si vezmeš, že jako kolik to má jako celkem nějakých hodin nebo něčeho. To Last of Us. Necelých, no, 9, že jo, ale
Já si spíš 8, no, hádám. No, 8 a půl hodiny, když si vezmeš, že tam máš jako nějaký flashbacky do minulosti a teďka ještě nějaký jako jiný pohledy, vole, nějakých jiných skupin a těch frakcí, tak jako dohromady tam si myslím, že kdyby si vystříhal jenom to a nechal to, co je Joelie, budeme říkat zkráceně Joelovi a Ellie Joelie. Tak prostě tam času s Joelie je asi tak jako 6 hodin. Prostě není za stolik, jako no. Jako aby ty postavy se úplně tak zžily. Jo, no. Hraje lepší. Jako to jsme taky říkali, že hraje lepší. A to já ani nejsem nějaký úplně největší fanoušek té hry, ale tím neříkám, že je špatná, jenom říkám, že prostě existují lidi, co jí mají úplně nejvíc rádi, těch nejoblíbenějších her. U mě by nebyla ani v top 10 mých nejoblíbenějších her prostě. Ale jinak jako souhlasím s tím, že je dobrá a souhlasím s tím, že seriál je horší. To je všechno. A jako chápu, že milovníci víc prostě narativních her, který vypráví ty příběhy cutscénama a tak, tak jako, že jsou úplně zamilovaný do Last of Us, jako. Ellie mi přijde strašně divná. Jako ta Bella Ramsey není možná úplně nejlepší cast na Ellie. Ona hraje dobře. A já nevím, já proti ní nic nemám, ale já nevím, no. Jakože nemá pro mě taky ten samej jako šarm, který Ellie měla prostě v té hře. Hmm. Ale jako je dobrá. Jako pro mě ani jedna ta postava nemá ten stejný šarm, co měli ty herní, ale tak to už je prostě asi tím, že jsem na to moc zvyklý, no. Jako mně přijde, že ten Pedro Pascal udělal něco svýho s tím Joelem a že to jako funguje a je to, prostě mám ho rád. Jakože poznávám v něm Joela, ale je svůj, je takový jiný a jako, jak jsi říkal, zranitelnější. A u té Bellie Ramsey mám pocit, že se jako pokusila to tak nějak kopčit a že se jí to úplně prostě tak úplně nepovedlo. Ale jakože je to docela dobrý, je tak 80%, ale prostě není to úplně ono. Ale není tam právě něco, co by dohnalo ty zbylý procenta tím, že jako tam přidala nějaký úplně svoje věci. Já nevím, jak jinak bych to popsal. Chápu, no. Kterým si snaží být takový, no, tak jsem to tak nějak jako říkal, že ona se snaží být stejná jako tam ta postava a prostě není stejná logicky, že jo, je to jiný člověk, takže dává smysl, že není stejná a prostě místo toho, aby se snažila si to udělat svý, tak jako se snaží hodně, že to, což je problém spíš v těch dílech, kde není ten Joel, protože oni když jsou spolu, tak ten vztah zase už je tak 90% tam, že jo, tak je to takový jako OK, tady to funguje všechno dobře, ale jak tam jsou vlastně ty dva díly před tím finále ještě k tomu, který nejsou úplně to. Prostě kde není Joel, tak to potom stojí na takových vratších nohách to finále trošku. Gratuluju k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, popřípadě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář a tak podobně. Díky za sledování a čus.